Hey, díky moc. Takže my jsme přijeli až z daleké Plzně na náš nejoblíbenější festival zahrát pro Mahu a pro všechny lidi, co to organizují, pro Fardyho. Doufám, že si užijete trošičku reggaečka ze západu Čech a z Jamajky taky samozřejmě. Díky a paste. Marta z Plzně. Blue is blue a sandál.
Umíte dělat randál a umíte taky stát a tančit, co? Už je stín, co? To zase tak dlouho nebude. Tak. Hezky. No, ujednáno. Tak dáme jednu českou naši zem pro Koudelku. Piškotem a svým radostným pocitem.
díky. A díky, díky Marta, že jí zem. To byla poslední, nebo druhá nejrychlejší písnička, takže bacha, abyste to tady neproseděli, ty naše pecky punkový. Takže, takže dáme další takovou pomalejší, vyšpul to na mě, se to jmenuje. A Marta zpívá. Respect to me more.
just a small fish. Děkujem. A samozřejmě král týhle muziky, že jo? Doufáme, že nás nepočůrá dneska, že bude krásně, že se mu líbilo, jak se na to pařili a tak. Tam akorát to s tím kombajnem.
Ale jestli jako probírali ten zámek, tak zkusíme jako variaci na Jede traktor. Jmenuje se to Hlas lidu. Je to opravdu pro pankáče, je to naše nejrychlejší písnička, takže to rozpařte, ty vole. Fakt. Bacha na Kanady, ty vole. Not the worst in mind, not the worst inside. Speaking world to me, making sound for my ears. I'm a mountain old and high, sleeping under the moonlight. Cause you know I'm blue. That's the sound of your heart. It's good to me, it's good to me. Speaking
Marta, písnička. Ne. So right.
Marta Sandal. Tak dáme ještě jednu, sám líbila, takže zase Martička hlavní roli, že jo, kluci? No, já se taky myslím. Takže další podobná věc. Od stejného týpka Boba Dylana. A jedem dál. Thank you.
To je Marta a my dáme asi... Tak asi poslední to vypadá. I když možná na to můžete mít trochu vliv, ale to se ještě uvidí. Tak dáme poslední písničku. No, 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 od Don Penn. Thank you.
Děkujeme, Sandál, Plzeň. Díky, jste super. Tak dáme ještě taky takovou známější dáme, no, zase. Jo. OK, takže jo, takže dáme ještě do Dylana, když se tak osvědčil. Nám se taky líbí, vám se taky asi líbí, že jo? Jako, mně se víc líbí Marta teda, než on, ale to jsem divnej. Já jsem na holčičky malý, no. Díky. Takže ještě jednou pro všechny účastníky, pro organizátory, pro zvuk od Honzy Doležala, pro Radio Rastafari a jedem Bob Dylan, Jamin, zajímujte se s námi celý ještě další den a zítra taky. Díky, Reggae Area! Vidíte, co nás všechno ještě čeká. Ha!
zakroužíte. Zatá. Přijďte na rádio Rastafari Stage, taky mezi kapelama třeba, tak.